Zelená Entropiky za sebou, závěsu, tam vidíme oba dva vozy, Tomáš Enge Sim Racing, které tam nakukují zleva zprava, ale zatím to vypadá, že se předjíždět vepředu nebude. Tlačenice je uprostřed pole, doufujeme, že se tam zvládnou všichni poskládat tak, aby se vešli na trátě, a zatím všechno bez problémů. Vepředu se udrželi oba dva Entropiky, za nimi Tomáš Enge Sim Racing, také oba dva vozy, pak tam máme JD Sim Racing, na pátém místě je Kaška před Nejedlíkem. A na místě, pozor, tady máme problém hned na úvod, Koudelka mimo trať z týmu Evnia. Jsem zvědavý, co se tam přihodilo, možná nějaký drobný kontakt, protože v těch rychlých esíčkách není moc prostoru. No a tady se pojďme podívat, co se stalo Koudelkovi. Ten tady útočil na vůz Urbančíka a tak tam byl kontakt. Tady si myslím, že si za to Koudelka může tak trošku sám, protože Urbančík, jestli jsem dobře viděl, tak už neměl kam uhýbat. Já si taky myslím, neměl vůbec kam uhnout, tam byl Koudelka možná trošičku víc optimistický. A podívejte se, jak nám tam hora nakukuje, chtěl by to zkusit povnějšku do zatáčky Herpin. No a tohle nevypadá vůbec špatně, teď bude mít zatáčky na svoji ruku, bude mít tady kratší dráhu a ten výjezd měl ze široka, ze zatáčky Herpin, takže by mu to mohlo stačit, tam byl možná kontakt mezi ním a Nejedlíkem a nakonec se podívejte, Tomáš Hora využil toho lepšího výjezdu a dostává se před Nejedlíka na šesté místo, posouvá tedy tým Big Shock o jednu příčku vpřed. Urban Stepelinku v souboji s Hermochem z Big Shocku a pak je tam dvojice Svoboda a Kočí. To je 11. Kočí JD Sim Racing a 12. Svoboda Lenovo Legion. Ten start se mu vůbec nepovedl a pozor, Urban dělá chybu. V zatáčce spůn a roztočil jsem tam velmi nepříjemně, to bylo hodně těsné a tady to vypadá, že no už jsem myslel, že nám tam zůstane Urban stát, že mu zhasl motor. Tady se na chviličku podíváme dopředu za Martinem Kadlečíkem z týmu Entropy, který je průběžným lídrem šampionátu letošní sezóny. Martin Kadlečík z Entropiku ujíždí o více než 2 vteřiny svému týmovému kolegovi. Jenom v posledním kole to bylo, jestli správně vidím, 4 desetinky. I teď to nevíde. Stále není dostatečně blízko. No, my jsme viděli trošku problém u Kašky a to by se mu mohlo vymstít. Výjezd na cílovou rovinku je nalepený hora. Za Kaškou snaží se nacpat na pravou stranu tak, aby pro něj byla výhodnější první zatáčka. To se mu daří a jdeme na maximální rychlosti, že by to mohlo stačit na brzdy. Ano. Tak Tomáš Hora zdolává i svého dalšího soupeře v pořadí. Je jim Kaška, který je odsunut na 6. místo. Tady se ještě jednou podívejme na studii, jakým způsobem Tomáš Hora dokázal pokořit svého soupeře, kterým byl Kaška. Tam jsem viděl drobnou chybičku při brždění do druhého lomení v Casio Triangle, tedy v té poslední šikaně. Vypadalo, že Kaška byl trochu nervózní a už se mu zasmíklo, zároveň Tomáš Hora na Big Shocku měl perfektní výjezd. Tak on už tady sirotek jel hodně ze široka před zatáčkou 130R. A tak tady byl ten problém, tak tady si myslím, že může být sirotek rád, že vůbec celou tu situaci dokázal vyřešit. Nechybělo už vůbec moc a z rozjetého double Entropiku jsme najednou mohli mít o něco smutnější obrázky. Sirotek by se měl s přehledem vrátit před řádu. Ta zastávka bude trvat. Teprve teď jsme viděli, že dosedl vůz přády na zem a teprve teď vyjíždí a napravo uvidíme vůz. No, tak podívejte se. Ho, co se to děje? Tak teď by mě zajímalo, kde to tedy sirotek ztratil, anebo naopak, kde to Lukáš Přáda vzal, protože Lukáš Přáda se dostává na pomyslné první místo, pardon, omlouvám se, 2. místo, protože sirotek měl relativní náskok a teď rázem, a ta ztráta je velká, ta ztráta je tam zhruba 1 vteřina. A Martin Nejedlík po zastávce v boxech 2.004 a pozor, tady se znovu předjíždí, tady Koudelka byl, no on byl předjet v podstatě jako by tam nebyl, to byl takový rychlostní rozdíl, který k
kterým se dostal Tomáš Hora před Koudelku. To se dozvíme za chviličku. Tady Martin Kadlečík, poslední šikana Casio Triangle. A nevypadá to, že by mu někdo dokázal vzít ten čas, který má z nejrychlejšího kola, a Martin Kadlečík opět vítězí. Tentokrát je to japonská Suzuka. Martin Kadlečík spokojený, je stoprocentní. V letošní sezóně nezná porážku. Stále vítězí Lukáš Přáda nakonec díky lepší strategii, lepší zastávce v boxech. Dokončuje závod na druhém místě. Martin Sirotek doplní stupně vítězů. Čtvrtý bude Adam Pilo a ten souboj nám bude vrcholit na cílové rovince. Tak kdo to nakonec bude vypadat, to, že Nejedlík uhájil těsně před Kaškou to páté místo. Tady si myslím, že Nejedlík jel už asi na výpary. Bylo to hodně znát na tom výjezdu. Tomáš Hora na sedmém místě, osmý Martin Svoboda, devátý Vojtěch Kočí. A desítku nejrychlejších nám v závodě uzavřel Dominik Toffel. A za těch zmiňovaných 14 dnů se budeme v italské Monze těšit u dalšího závodu Mercedes-Benz Virtual GP 2023. Opět na viděnou. Naslyšenou.